Dámy a pánové, našimi dalšími hosty jsou Zuzana a Tomáš Paulovi. Zuzana a Tomáš Paulovi, naši nejlepší a teďko, jak to říct, Kerleři. Co? Kerleři. Kerleři, já chtěl říct kerlingeři. Ještě kerlingisti se docela používá. Ale... To je divný, to vypadá i strané jazyky. Kerlingáři ještě. Jako, no. Kerleři. Kerleři, je to správně. Kerleři, šestý na olympiádě. A vlastně první, kdo jste byli na olympiádě v kerlingu, že jo. Já s tím sportem mám problém. Tady si ukážem, co to je. Když jsem to viděl poprvé, tak jsem myslel, že tam uklízejí tělocvičnu, že něco bude. A říkal jsem si, tak už to zameďte, asi bude košíková nebo něco. A pak jsem zjistil, že nic jiného nebude. A no, tak to je ono. Jo, prosím vás, tohle ta vaše diskuse, to je zajímavá, to si dáme. To si musíme dát. A teda, zabiják. A to tam není dobrý úhel, pojď sem, prosím. Je tam úhel, já to vidím ze zadu. Nemůžu na tím něco tak dlouho, to je úplně jasný. Tady odsaď to hrát nemůžu. Chceš hrát, ale či, pojď sem, prosím, domů. Ne, já chci hrát tep, zadní kruh. Žlutýho. Já ti nerozumím. Žlutýho na předu. To je typický. Můžu to debatovat. Já ti nerozumím, to hraje. Hraje o svý stop. No, prosím vás, já vůbec nevím, co jste si to tam říkali. Já taky ne, a už mi to nevysvětlil. Jsem asi jediný, kdo to ví, to já nevím. Hraju backline, já nevím co. Ale teďko jenom pro takovou jaksi rekonstrukci. Tam jde o to dostat se co nejblíž k tomu kruhu. Tome, to je tvoje parkéta, jsi na ty faktický otázky. Tak počkej, tak máme tady ty kolečky. Znáte petank? Co? Petank? Hrál jste někdy petank? Nehrál, ne, nezačínejte odzadu. Začínejte odpředu, berte to, že nevím nic o ničem. A ne, že petank, ne, kroket, ne, kriket. Odpředu. Demen neví nic a já mu to musím říct, takže... Je tam to, že to jezdí, to vím, že to má to držadlo. Mám tady i tohle, ten smeták, to tady mám taky. Jo, to vypadá jako stěrka. Teďko jsem pochopil, že tím, jak se to takhle to, tak se to zahřeje trošku ten led, nebo co? Tak a pak, že nic nevíte? Jako, no, to nebo, dobrý. To známe jako fyzikář. Jo, jo. Aha. Ve standardních vědách jsem doma. Tím se to zahřeje... A, no nesměj se tam, ale tím to zrychlí nebo zpomalí podle toho? Jenom zrychlí, zpomalí. No teplý zrychlí, ale když to přestanu, tak to se trošku zpomalí, ne? No, plus minus. Úplně ne, úplně takhle to nefunguje, ale jako chtěl jste opředu, tak... No dobře, tak to. A teďko, když to hodíte, tak co je ten, tam jsou kruhy, ne? Cílem je se dostat... ke středu, ale nemusí to být úplně střed, stačí být blíž než soupeř. V tu chvíli bude ale to blíž čemu? Blíž středu toho kruhu. Středu kruhu, což jsem řekl na začátku. No, ne úplně. Hledáme trenéra. Já jsem řekl na začátku, že jde o to dostat to k tomu kruhu a vy oba. No k tomu ne, do něj. No tak do něj, no, ale když se to... K tomu to je, když to není v těch kruzích, jak to nemůže bodovat. Že? Já bych, to tam jen tak není, že to se tam pracně dostává. A taky no to mi povídej. No a taky se to vždycky, taky se to vždycky nepovede. No a teďko, já třeba, vy jste jako družstvo smíšený muž a žena, to je jako družstvo, jste vy dva. Mm. To znamená, je jedno, kdo to hodí.
Ne, úplně ne. V těch pravidlech je jasně popsaný, v jakém pořadí musíme hrát. Tak. Jeden musí hrát první a poslední, takový ten, co to jako rozehrává a pak vlastně zodpovídá za to, jak to dopadne. Ten, co bude v těch highlightech. A ten druhý chudák, co to uprostřed otřeno. Ten je v těch highlightech, jak na něj řvou a on zametá. No. No. Tak to jsem... no. A vy jste ten smetákovej king. No, ale já i házím, ale on to není moc vidět, ty highlighty. A vy teda jste hlavní brhač. Já jsem ten, ano. No, a čili vaším, jako první začíná se tím, že vezmete to žehlidlo takový divný. Kámen. On to vypadá jako ten robotický Lux, ale s držadlem. Uh-huh. Že to jako pošlete a záměr je trefit ten kruh. Nemusí to být úplně vždycky. Já vždycky nezesložitý to. Jsou to když řeknu takový... kruh, tak oba děláte. A, to. A tam nic jiného není než kruhy. Ale. Tam nic jiného není. Ale máte i kruhy tam. Ne, na té televizi myslím. Já jdu pro vodu, tečko. Já vám jdu pro vodu. Ale ne, že tam nic jiného není. Tam na té ploše jsou kruhy. Kolik jich tam je? Jedny kruhy pro jak na dráhu. Jedny kruhy? No, na jedné dráze dvoje kruhy. Jo, takhle. Tam to je hodně složitý sport. Počkejte. Sázejte nám to zpátky. Jak podíváme. Jak jsme to mohli dát? Kolik je tam kruhů tam, co posíláte to žehlidlo? No my jenom do jednoho kruhu. Vy do jednoho, ale na té ploše jsou namalované? Na té ploše jsou dva kruhy vždycky. Dva kruhy jsou na té ploše. Podívejte. No, tyhle kruhy. No, tak tohle jsou ty žehlidla, jo? Jo? A tohle je kruh. Ano. Je to kruh? Ano. Ano. Tak jsme pokročili. V tom kruhu máme kruh. A další kruh. A tady je mini kruh vítěz. A ještě je tam pět malých kruhů. A v tom středu je pět olympijských kruhů. Já jenom pro... Ty nehrajou, to je ozdoba. Ne, jenom pro informaci, nám na backstage nám říkali, nebojte, to není žádná zkouška, to není jako ve škole. Tak to je jako... Teď kdo vám to říkal? No, tamhle v produkce. Ta nic neví. Teďko. Vy když to pošlete, tak vám jde o to trefit to sem, ne? Ne, to... úplně. Dokud nebudem třeba klidně v těch modrých nalevo a soupeř tam vůbec nebude, jak je to furt v pohodě. Ne! Ale jo. Já se neptám, kde je soupeř. Já se ptám. Ideál je sem, ne? Ne. Ne. Tak co je ideál? Být blíž středu než soupeř. A když já budu tady, jak on může být blíž? Vás může vyrazit třeba. Ne! To taky může být nemocný a nepřijít. Ne! Když já budu tady a nevyhodí mě... Tak jste vyhrál. No. Tak jsem vyhrál! A jak je to jednoduchý sport? Ne? Čili je to jako střelba. Ne. Tady je desítka. Ale neodporuj, prosím tě, neodporuj, jinak odsaď nebude. Já vás to naučím. Ne, tak je to jako, ideál je tohle, to je terč vlastně. A ideál je zůstat tady a soupeři, aby byli dál. Hmm. Ale jinak, když samozřejmě soupeř je tady a nikde jinde, tak stačí být blíž od toho soupeře k tomu ideálnímu středu. Mm-hmm. Jo? Nejde o to být blíž třeba ke kraji, ale ke středu. Příště před tu olympiádu musíme říct sem, abychom byli lepší, jako to je. To... No to jste měli, kdybyste tady byli, jak jste měli medaily. No, asi. A teď druhá věc, já můžu kohokoliv vyhodit. Mm-hmm. Jo? I sebe dokonce. To bych uměl dobře. A záměr je ho nejen vyhodit, ale... abych zůstal na výhodnější pozici vůči němu tím, že ho vyhodím. Nejde jenom o toho vyhodit, ne? Uh-huh. To je pravda, jo. No. No a teď, když mám tohleto, tuhle stěrku, tak já jsem viděl, tak když se to blíží k tomu, jo, tak vy musíte trošku ubrat, ne, aby to zpomalil, abyste mohl to regulovat co nejpřesněji. Zatím jste dneska nesouhlasili s žádnou mojí věcí. Takový hosty jsem tu ještě neměl.
Tak řekněte, co chcete, no. Tak jak to teda je? Tím metením ten kámen prodloužíte, nespomalíte ho. Prodloužím. Prodloužíte dráhu toho kamene. Prodloužím dráhu. Ale jako už to nespomalím, když to přemetu. To je pořád standardní rychlost. A jak může při standardní rychlosti být rozdílná vzdálenost? Při standardní rychlosti? Ať jsme korektní, ať tady jako působíme jako vzdělaně, aspoň chviličku. Ale jsi byl fyzikář, jak jsme v háji. Jako. Sakra, no. Prodlužujete brzdnou dráhu kamene. To znamená, ten kámen viditelně nezrychluje, ale má větší setrvačnost. No, protože kdyby zbrzdoval, co by se mu stalo? No, asi by zastavil. Zpomalil by. Jo. Tak je ohromný, že to hrajete tak dobře. Ale tak vy pracujete oba v bance, že jo? A je. Ano, pracujeme. To vysvětluje jo, trošku. To máte pravdu tentokrát. Ale jak jste na to přišli, že budete dělat zrovna tohle? Tady to je docela teďko asi víc, protože jste to proslavili. Tak teďko o to bude větší zájem. Ale to tady nebylo tak moc frekventovaný sport, ne? U mě to byla úplná náhoda. Mě vlastně první curlingovou českou halu postavili přímo před domem. Já jsem teda doufala, že to bude bazén. Ve svých 10 letech jsem se jako chtěla chodit plavat a byla jsem zklamaná, že to zamrzlo. Takže já jsem se k tomu dostala opravdu jako náhodou. A vám postavili před domem curlingovou halu? No tak to bylo osudový. To bylo osudový, no. Čili vy jste se šla pojat, co to tam je, tam jste viděla tohle toto, to vás zaujalo? Vůbec mě to nebavilo první půl roku. Jako curling, jsem si říkala, je to pomalý prostě. A těžký tě zaujmout, že jo? Jako, no, to je pravda, no. No, pokračuj, Tomáš je pyšnej. Ano, se tady honí ego, jak to zvládnu mě zaujmout. teď jsem ztratila nic. Takže prostě jsem se asi po ale půl vidět, roce... Ale vidíte, že máte takový aktivní vztah, to se mě líbí. No, my se neschodneme. Jako, vy nic necháte jako jo, bez pozornosti. Jako nebojíme se úplně se popichovat. Ne, ale tak vám to postavili před domem a Tomáše se na to nějak přemluvila, nebo jak? Já jsem s tím neměl nic společného, když začínala. Ne. Ne, já jsem se k tomu dostal přes spolužáka na gymplu. A vy jste se se poznali tam teda? Jo, my jsme se poznali na curlingu. Jo, vy jste se poznali na curlingu. No jo, tak to je vaše životní setkání. No a tak teď jste byli šestý na olympiádě, což je na český poměry fantastický výsledek. No, tak jaký máte koncept? Teďko byste se měli ještě pokusit. Je pravda, že ta olympiáda byl určitě náboj. Chtěli bychom jako jednu tu další do Cortiny, by to určitě jako stálo za to. A co musíte splnit za kritéria, abyste se tam dostali? Tady jsem vám na odvodu. Celku úplně to samý jako teď, takže to znamená být dvakrát mistři republiky před olympiádou. Jsem chtěla zabávat. Kario, nespěte. A jak chvíli nepadne granát, tak už ne. To já vám ty smysly ostřejší, teď to je pravda. To je na ní taková nuda, že... Ne, takže vy jste to nedopověděl. Sbírají se body z posledního mistrovství světa, na ty se musíme kvalifikovat, to znamená mistři republiky dvakrát a ještě být plus minus jako průměrně do 7. místa na mistrovství světa dvakrát. Takže. Dvakrát? To uděláte, ne? No, je to trošku dřina, protože přeci jenom nechali jsme za sebou hodně profesionálních týmů, takže ty si tam budou asi chtít dostat zpátky, takže jestli tomu budu dávat ještě více času než teďka, tak my budeme muset taky, abychom udělali krok. A kolik času myslíte, že se tomu bude muset dát? No, v tuhle chvíli trénujeme 3x-4x týdně, tak 10-12 víkendových turnajů za rok, takže jako víc, no. Nevím, kam to dáme, ale víc. Tak tu banku ořízněte, tam je to stejně jedno, ne? Prý nás tam mají rádi. No to se tam s nima jděte pozdravit a nemusíte tam být tak dlouho, jako ahoj, ahoj, a my jdeme zase tadyhle kerlovat. Jak se to říká mezi váma? Hrát curling. Hrát curling, no. No, my říkáte, vždycky řeknete hrát curling. My říkáme, jdeme házet spíš možná. No, to jsem se ptal. Nebo jdeme si zašoulet, že jo? Jo, jdeme si zašoulet, ale to nám nechce. A to je spíš takový rekreační. Tam stačí, kolem. Když bude blbě rozumět. Ale... Malinko, kravál, polknete si do koncovky a... A zase novináři, o čem psát. A jdete z banky oba dva. Zuzana a Tomáš Paulovi.